Im Jahre 1900 fand man vor der kleinen Insel Antikythera ein Wrack im Meer. V roce 1900 se u malého ostrovku Antikythera našel v moři vrak. Unter den Gegenständen war ein Klumpen, der landete im Nationalmuseum von Athen. Mezi předměty, které vynesli na povrch, byl taky takový krám, který se k ničemu nehodil, a ten skončil v muzeu v Athénách. 60 Jahre später hat Professor Solla Preis den Klumpen untersucht. Teprve o 60 let později profesor Solla Preis se na tu věc pořádně podíval a prozkoumal. Es kamen verschiedene Metallschichten zum Vorschein und dann im Zentrum ein Ring. Objevili, když se odškrábali ty mořské nánosy, tak se objevilo několik vrstev kovu a vzadu takový kovový prstenec. A také spousta ozubených koleček různých velikostí. A najednou se objevilo něco jako skála, jako stupnice. A zjistilo se, že to je skutečně diferenciální převodovka. Was war das für eine Apparatur? Co to bylo za aparaturu? Man nennt sie heute die Maschine von Antikythera und man kann das, was übrig geblieben ist, im Nationalmuseum von Athen bestaunen. Dneska se jmenuje stroj z Antikythery a můžete ji obdivovat v Národním muzeu v Athénách. Die Apparatur entpuppte sich als eine Art Planetarium. Sie zeigte die Bahndaten der Planeten unseres Sonnensystems. Ukázalo se, že je to vlastně takové malé planetarium a že ukazuje údaje o naší sluneční soustavě. Nun sehen Sie selbst, das ist nichts Außerirdisches, das ist irdische Technologie. Vidíte sami, to není nic mimozemského, to je čistě pozemská technologie. To woher kam das Wissen? Ale jde o to, odkud to tenkrát viděli. Leute wie Kepler oder Copernicus etc. Galilei, die kamen ja tausende später. Lidé jako Kopernik nebo Galileo Galilei přišli ještě o mnoho později.